Tak ještě několik okamžiků nás dělí od začátku první hry s názvem Hadry, asi značkově.
a ti dám slovo. Prdí. Hladný prdí. Hladný prdí. Adidas. Pokoušel na tady výbor, šlo o přednášku zoologa na téma nadývání hadů a pomoc na stranách hadů. Já jsem z hadí prdí budal a nedáš to nedávat. Jo, dobrý hadry. Dobrý, dobrý. Rozumím. Tak smakáte japonština, že jo, protože... To tam nebyla. Já ale proto neopadu čistě na ty první, jak myslím, to je... Jak? Jinak než čínské, já jsem učinu. Runa saku! Smakali přízemí, a to se to... No nic, pojďme se posunout dál, je před námi druhá hra, poměrně nová.